Well, let's turn to page 27 in your syllabus. Pojďme si nalistovat stranu 27 v našich poznámkách. Looking at the very important topic of communication. Dostáváme se k velice důležitému tématu, k biblické komunikaci. When I got married, I didn't even know how to spell the word, much less do it. Když jsem se oženil, ani jsem pořádně nevěděl, jak se tohle slovo hláskuje, natož abych věděl, jak podle něj žít. And I married a woman who is naturally a communicator. A vzal jsem si ženu, která je přirozeným komunikátorem. So it certainly was an area of struggle for us at the beginning. Rozhodně to tedy pro nás alespoň na začátku byla oblast problémů, problematická oblast. But I have learned these principles through the years and have tried to grow in them. Ale v průběhu let jsem se tyhle principy naučil a snažil jsem se v nich i růst. And I'm still growing. A stále v nich rostu. Actually, if you think about it, communication is important for any relationship. Když se nad tím zamyslíme, zjistíme, že komunikace je důležitá pro jakýkoliv vztah. A friendship, a working relationship, Ať už jde o přátelství, ať už jde o pracovní vztahy, ministry relationships, vztahy ve službě, dating, marriage. chození, manželství. This is how a good relationship is built. It's through communication. Skrze komunikaci jsme schopni vybudovat dobrý vztah. It's what helps a relationship grow. Komunikace je to, co pomáhá vztahu růst. It's through communication that you resolve problems. Díky komunikaci, nebo skrze komunikaci řešíte své problémy. And it's the one thing on the practical level that builds emotional closeness in a marriage. A je to jedna z praktických věcí, která buduje úzký vztah mezi manželi. If you have good communication, then a relationship will thrive. It'll do well. Pokud máte dobrou komunikaci, pokud jste schopni dobře komunikovat, váš vztah bude na tom dobře. If there's no communication, a relationship will starve. Pokud nejste schopni komunikovat, pokud se spolu nebavíte, pak ten váš vztah bude trpět. So good relationships are built and sustained through communication. Dobré vztahy vznikají a jsou udržované dobrou komunikací. Now, when there are problems in the marriage, obviously sin and selfishness can be at the heart of it. Když v manželství dochází k problému, určitě jeho kořenem může být sobectví nebo pýcha. And ultimately, selfishness is really the reason. A nakonec dojdeme k tomu, že sobectví je tím důvodem. But on the functional level, it's poor communication that complicates that problem. Ale na té praktické rovině je to komunikace, nebo špatná komunikace, která celý problém komplikuje. If there's no communication, a relationship remains superficial and shallow. Pokud mezi manželi neprobíhá žádná komunikace, je celý jejich vztah velice povrchní a mělký. In fact, you have this list in your notes there. V poznámkách máte seznam několika různých věcí. There's a kind of a boredom that sets in the relationship where it's no longer fulfilling. Manželé se začínají spolu nudit, už jejich vztah nenaplňuje. You don't clarify confusing issues. Nejsou schopní vyjasnit si svoje nedorozumění. And if one of you has a wrong idea about something, it just remains and it's not corrected. A pokud někdo něco pochopil špatně, tak to tak zůstane a nevysvětlí se to. And disagreements that could be normal in relationships turn into something far more serious, and that's a conflict. A neshody, které v manželství mohou být úplně normální a běžné, mohou lehce přerůst něco vážnějšího a ve vážnější konflikt. This is an area of struggle for many people. Pro mnoho lidí je tohle problematická oblast. And some avoid it at all costs. Do not want to talk. Někteří se tomu snaží vyhnout za každou cenu, prostě o tom nemluvit. I find those who live in fear of having to communicate at a deep level with someone. Znám lidi, kteří jsou vyloženě vyděšení z toho, že by měli s někým komunikovat na hluboké rovině. But as we'll see in a little bit, we're commanded in Scripture to speak to one another. Jak ale za chvíli uvidíme, písmo nám přikazuje, abychom spolu mluvili. Now you have some verses there on your first page 27, about the power of the tongue and how important communication is. Na straně 27 máme uvedených několik veršů o tom, jak silný je jazyk a jak důležitá je komunikace. There's a couple of verses in Proverbs 11 that talk about how you can destroy people with your tongue. Přísloví 11 najdeme několik veršů, které mluví o tom, jak můžete někomu velice silně ublížit svým jazykem, svými slovy. You can tear down a whole city with what you say. Že člověk je schopen svými slovy zbořit celé město. In Proverbs 12, there's this idea of the tongue being like a sword that inflicts pain.
Ve přísloví 12 o jazyku potom mluví obrazně jako o meči, který přináší bolest. In other words, when some people speak, it's just like they're stabbing you with a sword. Tedy, když někteří lidé mluví, je to jako kdyby do vás bodali mečem. And obviously that was a primary weapon in their day. Samozřejmě víme, v tehdejší době meč byl jednou z hlavních zbraní, která se používala. You know, we might say it differently today. Dnes bychom to možná řekli jinak. That some people, when they speak to you, že někteří lidé, když na vás mluví, it feels like they're shooting you with an AK-47 or a machine gun of some máte sort. pocit, kdyby na vás stříleli samopalem. Proverbs 18 says, "Death and life are in the power of the tongue." Přísloví 18, tam najdeme napsáno, že v moci jazyka je život i smrt. But turn to James chapter 3 in the New Testament. That's the classic passage that unveils the danger of the tongue, potential danger. Nalistujme si ale novozákonní pasáž z Jakuba 3, to je klasická pasáž, která ukazuje možná nebezpečí vyplývající z jazyka nebo z naší mluvy. Let's read James 3 verses 5 through 10. Přečteme si Jakuba 3, 5 až 12. Tak i jazyk je malý út, ale honosí se velkými věcmi. Hele, jak malý oheň a jak velký les zapálí. I jazyk je oheň, svět nepravosti. Jazyk je mezi našimi údy ten, který poskvrňuje celé tělo. Zapaluje běh našeho života a sám je zapalován gehenou. Každý druh zvířat a ptáků, plazů a mořských živočichů bývá krocen a je zkrocen druhem lidským. Ale jazyk neumí zkrotit nikdo z lidí. Je to nepokojné zlo, plné smrtonosného jedu. Jím dobrořečíme Pánu a Otci a jím také zlořečíme lidem učiněným podle Boží podoby. Z týchž úst vychází žehnání i zlořečení. Moji bratři, tak to nemá být. Což pak chrlí pramen z téhož otvoru vodu sladkou i hořkou? Moji bratři, může fíkovník nést olivy nebo réva fíky? Tak ani slaný pramen nevydá sladkou vodu. What a powerful thing the tongue is. Jazyk je strašně mocná věc. And what an immense responsibility we have to use it correctly. A na nás je kladena velká zodpovědnost správně ho používat. Because with the same tongue you can do good and you can do evil. Protože jazykem můžete dosahovat jak dobrých věcí, tak zlých věcí. So we definitely need to see what God says about it. Je tedy jednoznačně zapotřebí podívat se, co Bůh o jazyku říká. And what his expectations are concerning our speech. A jaké očekávání má na naše slova, na naši mluvu. Now we're going to spend our time primarily in Ephesians chapter 4. Budeme se zabývat především pasáží z Efeským 4, where we find some principles here about communication. kde nacházíme několik principů týkajících se komunikace. We're going to start with verse 25. Začneme ve verši 25. But let me just kind of give you the context of this. Ale já ještě předtím, než se k tomu dostaneme, vám trošku shrnu kontext téhle pasáže. Starting back in 17, Paul reminds them what their lives used to be like before they knew Christ. Ve verši 17 začíná Pavel Efeským připomínat, jaký byl jejich život předtím, než poznali Krista. But then he says, now you know Christ. Pak říká, teď ale Krista znáte. And so you have put off the old man and you've put on the new man. Takže jste odložili starého člověka a vzali na sebe nového člověka. And that brings some responsibilities. A z toho plynou nějaké zodpovědnosti. Because God has saved us, we have some responsibilities now. Protože nás Bůh spasil, my teď máme nějaké zodpovědnosti. And that's why he starts with the word therefore in verse 25. Z toho důvodu verš 25 začíná slovem proto. You know, based upon what Christ has done for us, this is how we ought to live. Tedy na základě toho, co Kristus pro nás udělal, tak to bychom měli žít. There's different ways we can describe salvation. Spasení bychom mohli popsat mnoha různými způsoby. But one way is this. Jedním z nich ale je, When we came to Christ, we put off the lie. že když jsme přišli ke Kristu, odložili jsme lež. What lie is that? A jakou lež mám na mysli? Well, the lie of Satan. Satanovu lež. The lie of the world. Lež světa. What happiness is and how we can be saved from our sin. Lež o tom, co je skutečné štěstí, jak můžeme být osvobozeni od svého hříchu. Lies about God and lies about salvation. Lži o Bohu, lži o spasení. The lie about ourselves. Lži o nás samotných. Well, we've put all of that off and we have believed the truth. To všechno jsme odstranili, nechali stranou a uvěřili jsme pravdě. And so since we have laid aside the lie, we now have some responsibilities. A protože jsme se zbavili lži, teď máme nějakou zodpovědnost. And the first one in your notes on page 28 is to speak honestly with one another. A to první na straně 28. And this is
první bod, mluvit k sobě upřímně. Yeah, speak honestly. God takes lying and dishonesty very seriously. Bůh bere lež a nepoctivost velice vážně. Every once in a while I ponder that passage in Proverbs 6, I think it is. Yeah, Proverbs 6. Čas od času se zamýšlím nad pasáží z přísloví 6, where it lists those things that God hates. kde je seznam věcí, které Bůh nenávidí. And he says there's 6 things that God hates. No, 7. Je 6 věcí, které Bůh nenávidí, ne 7. And that's a Hebrew way of emphasizing something. If there were 5 things, here's how you would say it. There's 4 things. No, 5. A to je hebrejský způsob, jak věc zdůraznit. Pokud byste chtěli říct 5 věcí, řeknete, jsou 4. Ne, 5 věcí. And so that's the idea there in Proverbs 6. A o tomu tam jde v přísloví 6. 6 things God hates. No, 7. 6 věcí Bůh nenávidí. Ne, 7 nenávidí. That he are an abomination to him. A jsou mu odporné. And he says something about pride. Mluví se tam o píše. But then he says this, a lying tongue. A potom říká lživý jazyk. That he goes on to say, someone who utters lies, God hates that. Někdo, kdo šíří lži, to Bůh nenávidí. And so we understand that. We've put off the lie, and so we need to speak truth. A my tomu rozumíme. A odložili jsme lež, měli bychom tedy říkat pravdu. And so this is true in a marriage. To též platí v manželství. If we're going to grow as Christians and if we're going to grow as a couple, we need to speak the truth to one another. Pokud máme růst jako křesťané, musíme mluvit pravdu a to též platí, pokud máme růst jako manželé. We cultivate truthfulness. Musíme rozvíjet pravdivost, která mezi námi panuje. But this means more than just what we would think of as overt lying. To znamená ale něco víc než jenom nelhat. There are other forms of dishonesty besides that. Jsou další způsoby, jak být neupřímný. And so let's look at some of those in your notes. Ve vašich poznámkách znovu máte uvedené některé příklady. There's something called deceit. Může jít například o podvod. In other words, what you're saying is true, but there's more that you're not saying. Jinými slovy, to, co říkáte, je vlastně pravda, ale není to úplně všechno. Něco zakrýváte. This also includes the idea of trying to give a dishonest impression of yourself to others. Znamená to, nebo součástí toho je snažit se i vyvolat v druhých nesprávný pohled na vás. Or a dishonest impression of a situation or something that happened. Vyvolat v nich mylný pocit z dané situace nebo z toho, co se stalo. And really that's a form of manipulation. A to je ve skutečnosti způsob manipulace. You're trying to manipulate in order to deceive somebody through this kind of dishonesty. Tohle svojí neupřímností se snažíte druhého zmanipulovat a podvést. I mean, sometimes we may not be telling everything because we just don't know it. Někdy samozřejmě neřekneme všechno jednoduše, protože všechno nevíme. We could even be saying something that's not true, but not know that it's not true. Někdy říkáme i věci, které nejsou pravdivé, ale jednoduše protože nevíme, že to tak není. And there's no intention of deceiving. A nemáme v úmyslu druhého člověka podvést. We just have wrong information. Jednoduše máme špatné informace. So that's not the same thing as deceit. To ale není to též jako podvod. This is something that's intentional. Tohle je něco záměrného. You intentionally disguise the facts in order to deceive the other person. Kdy záměrně zakrýváte fakta, abyste druhého člověka podvedli. We have to put that off. Tohle musíme odstranit. This is a common form of dishonesty, exaggeration. Další velice běžný způsob neupřímnosti je přehánění. There are 2 words in particular that couples need to be very careful about using. A jsou obzvlášť 2 slova, na které si manželé nebo manželský pár musí dát pozor. Every language has some form of these 2 words. V každém jazyce tyhle slovíčka najdete. Never and always. Nikdy a vždycky. You always leave your wet towels on the floor of the bathroom. Ty vždycky necháš ležet mokrý ručník na podlaze. Well, it's not really true. A to není tak úplně pravda. And the husband hears that. Manžel to slyší. He's going, that's not true. Říká si, to přece není pravda. I remember back in 1984, I picked up my towels. Já si pamatuju, že v 84. jsem si ručník pověsil. So I don't always do it. Takže není pravda, že vždycky. You never pick up your dirty socks off the floor. Nikdy si nepozbíráš špinavý ponožky z podlahy. No, remember 10 years ago, I picked them up. Pamatuju, před 10 letema jsem si je sbíral. They're seldom true. A málo kdy jsou takovéhle výroky pravdivý. They make these sweeping generalizations. Je to takový zobecňování.
So we have to be very careful how we use those words. A my na tyhle ty slova musíme být opatrní. If we're repeating something about someone else, Pokud opakujeme o někom, co jsme někde slyšeli, or repeating something about a circumstance that's happened, nebo o nějaké situaci, která se stala, it's very tempting to add things to it. Člověk je ve velkém pokušení něco si k tomu přidat. To just kind of embellish it and make it more than it is. Trošičku to nafouknout, aby to vypadalo jako něco víc, než to doopravdy je. That certainly happens in gossip and slander. Tohle se rozhodně děje, když člověk někoho pomlouvá. People make it sound even worse than it really is what a person did. A to, co člověk udělal, nebo to, co udělal někdo jiný, člověk trošičku ještě nafoukne. And that way we can make our point even stronger. Aby to, co říkáme, mělo ještě větší závažnost, váhu. We need to be accurate with what we say. Ale v tom, co říkáme, musíme být přesní. And avoid exaggeration. A vyhnout se přehánění. Now there are some things we say that are exaggeration that are accepted. Některé přehánění jsou přijatelné. We have those expressions in our languages and people understand what we mean. Jsou to určitý vyjádření, které prostě používáme běžně a lidi vědí, co se tím myslí. Sometimes I say something like this, today I have a million things to do. Například člověk může říct, dneska mám milion věcí na práci. Well, everybody understands that's not literal. Všichni vědí, že tím nemyslím doslova milion věcí. I don't have to take the number 1 million, divide it by 24 hours, figure out how many things an hour I need to do a million things. Nikdo si nemyslí, že ten milion věcí musím rozdělit do 24 hodin a schválně to tam nějak jako řešit, abych to všechno stihnul. But I'm talking about the kind of exaggeration that's meant to hurt somebody. Já tady mluvím o přehánění, které má za účel zranit druhého člověka. That's meant to deceive someone. Druhého podvést. There's another form of dishonesty. A jsou i další způsoby neupřímnosti. Evading the issue. Vyhýbání se odpovědi nebo tématu. Not really answering the questions. Nedat tak úplně odpověď na otázku. Getting somebody off the track onto other issues. Zavést řeč někam úplně jinam. Changing the subject. Změnit téma. Maybe concentrating on a minor issue so that we avoid the real major issue. Možná taky snaha věnovat se něčemu méně důležitému, aby jsme se tomu hlavnímu úplně vyhnuli. By the way, Cain did that. Mimochodem, Kain dělal přesně toho. Genesis chapter 4. Genesis 4. Cain, where's your brother? Kaine, kde je tvůj bratr? That's an interesting question, God. To je zajímavá otázka, Bože. There's a whole philosophical discussion there about that. A o tom bychom mohli diskutovat z mnoha filozofických úhlů pohledu. Are we to be our brother's keeper? Měli bychom snad hlídat své bratry? That was kind of going off down this tangent. On vlastně se snažil zavést řeč na něco jiného. It was really a simple question. Ve skutečnosti ta otázka byla velice jednoduchá. Kde je tvůj bratr? Disguising the real message. Zakrývání toho, oč doopravdy jde. In other words, that's another form of deceit. To je v podstatě jiný způsob nebo jiný druh podvodu. Instead of saying what we really think, místo toho, abychom řekli, co si doopravdy myslíme, we try to drop little hints here and there. Snažíme se čas od času něco nějak naznačit. I say it this way, we try to send a message through the back door. Snažíme se on doslova říká, snažíme se poslat vzkaz zadními dveřmi. A něco jako říct to oklikou. And we kind of hope the person gets the message. A doufáme, že tomu druhému to dojde. In a marriage it might happen like this. V manželství to může vypadat například takto. Maybe the wife might say to her husband. Manželka svému manželovi říká. Maybe they have some friends named Bob and Mary. Řekněme, že mají přátelé Boba a Mary. And she may say, Bob and Mary sure go out to eat at nice restaurants, don't they? A manželka říká doma svému manželovi, Bob s Mary chodívají do restaurace na hezkou večeři, že? Well, that's what she says to her husband. Tohle je to, co ona říká manželovi. But he hears something different. Ona slyší něco jiného. You're saying I never do anything nice for you. A on v tom slyší, ty chceš říct, že já proto nic hezkého neudělám. You just accuse me of being cheap. Ty jsi mě teďka obvinila z toho, že na tobě šetřím. It could go the other way as well. A on to klidně může být i obráceně. Maybe the husband says to his wife. Možná manžel řekne manželce. Mary sure keeps her house clean, doesn't she? Mary ta vždycky doma uklízí, že miláčku? Yeah, but what does the wife hear? Co v tom slyší manželka? You just said that I don't do my work around here. Ty si právě řekl, že já se nestarám o naši domácnost. You just said that I'm a slob, I'm lazy. Říkáš, že jsem líná, že se flákám. See, we drop those hints and we need to just speak the truth. Člověk
prostě něco naznačuje, ale místo toho je třeba, abychom mluvili pravdu. There's a couple more examples here, not in your notes. Mám ještě pár dalších příkladů, které můžu uvést a které nejsou v našich poznámkách. One would be minimizing our mistakes in our sin. Jedna z těch věcí by bylo bagatelizovat naše chyby a naše hříchy. Not really owning up to what we've done. Nepřiznat, co jsme doopravdy udělali. Calling it something different. A dávat tomu jiný název. Blame shifting is a form of dishonesty. Jedním z druhů neupřímnosti je i svalování viny na někoho jiného. I'm blaming something else for my sin. Obvinit ze svého hříchu nějakou jinou věc. Blaming some other person. Nebo nějakého jiného člověka. You know, the problem's really not me. Víš co, není to ve skutečnosti můj problém, já za to nemůžu. And that's not honest. A to není upřímný. You have this on your notes that there's a conflict between what you say and what we call nonverbal communication. Bod, který ještě máme v poznámkách, rozpor mezi neverbální komunikací a obsahem naší řeči, toho, co říkáme. You know, I'm not angry. Já nejsem naštvaný. Well, there's something wrong there. Je to něco, co nesedí. The words and the tone of voice don't match up. Slova a tón řeči úplně neodpovídají. So, maybe one more that's not on your list. A ještě asi jeden, který není na našich poznámkách. Not keeping promises that we've made. Nedodržování slibů, které jsme dali. And I'm talking about when we promise something, but we really intend not to do it. A mluvím o slibech, které jsme dali už se záměrem nedodržet je. Sometimes situations change and we can't fulfill a promise. Někdy se změní situace a vy svůj slib dodržet nemůžete. But we need to make those promises with the intent that we are going to do them. Ale sliby člověk musí skládat s tím, že je zamýšlí dodržet. Well, the point is, look at verse 25. Podívejte se do verše 25. Laying aside falsehood, speak truth, each one of you. Proto odložte lež a mluvte pravdu každý se svým bližním. And you do this with one another because we're members of one another. A měli bychom mluvit spolu navzájem pravdu, protože vlastně jsme součástí toho druhého. In fact, we have both the principle and a motivation now for living it out. Oba dva teď máme nejenom principy, ale taky dobrý důvod, proč podle toho žít. I mean, the overall motivation is that God has saved us from our sin. We've laid aside the lie. Ta hlavní motivace je v tom, že nás Bůh osvobodil od našeho hříchu a my proto odkládáme lež. But here's another motivation. Ale je tu i další motivace. We're members of one another. Jsme součástí jeden druhého. We're vitally linked to one another. Jsme spolu napevno spojení. Now, this chapter is not in the context of speaking directly about marriage. Tahleta kapitola není přímo zaměřená na manžele a na manželství. This is for all relationships in the body of Christ. Tohle, co je tu napsáno, platí pro všechny vztahy v těle Kristově. I mean, this is important in the church. Tohle je důležitý žít podle tohoto i ve sboru. We're members of one another. Tam také jsme součástí jeden druhého. United to one another. Jsme k sobě připojení. And lying is like a stabbing that body. A lež je jak vrážet klín mezi ty lidi v těle. That's very serious in a church. A ve sborech je to velice vážná věc. Stirring up friction and disunity. Rozmíchává nejednotu a rozdělení. Well, how much even more significant it is in this relationship of two people who are one flesh. Ale ještě o hodně důležitější nebo významnější to je ve vztahu těch dvou lidí, kteří tvoří jedno tělo. Many of our communication problems come because we deceive one another. Mnoho problémů v komunikaci vyvstává z toho, že se snažíme druhého podvést. We try to reshape all the facts to our own advantage. Snažíme se podat věci tak, aby to promlouvalo v náš prospěch. And the amazing thing is, we can do that enough, we can even convince ourselves that it's true. A to zajímavé na tom je, že když to člověk dělá dost dlouho, tak o tom dokonce přesvědčí i sám sebe, že ty věci tak doopravdy jsou. Listen, the world around us does not hate dishonesty. Svět kolem nás podvod nemůžeme říct, že by svět kolem nás podvod nenáviděl. I read an article on this recently in the United States. Nedávno jsem v Americe četl článek, který se věnoval tomuto tématu. Businesses and corporations understand that many resumes that are submitted are fabricated, they're not true. Že mnoho společností a firem je vědomo toho, že hodně z životopisů, které k nim přicházejí, nejsou pravdivé. There was one large hospital that had advertised that they had a position open.
Jedna velká nemocnice, kde si podala inzerát, že hledá pracovníka. And they had a lot of people submit applications and resumes for that position. A přihlásilo se hodně lidí, poslalo jim svoje životopisy. And the hospital made it clear to all these applicants that they were going to check the truthfulness of the applications. Ta nemocnice už od začátku proklamovala, že bude ověřovat pravdivost životopisů. They were going to check the references that were listed on there. Že si ověří reference nebo doporučení, které lidé uvedou. They were going to check what they said about their educational background. Že si ověří jejich vzdělání. And the article said that the majority of the applicants took their application back. A ve chvíli, kdy to nemocnice oznámila těm uchazečům, tak podle článku velká většina z nich svou nabídku stáhla. I mean, that's the way the world is. Tímhle způsobem to funguje ve světě. So Christians ought to be different than that. Křesťané by měli být jiní. Ought to be like Christ. Měli by být jako Kristus. He was known for speaking truth and living out holiness. Lidé věděli, že on mluví pravdu a že žije svatě. And so that's who we are now. We love the truth. Tím bychom teď měli být někdo, kdo miluje pravdu. The world doesn't care about it, but we should. Světu na pravdě nezáleží, ale nám by mělo. And this is something we ought to work hard at. A je to něco, o co bychom měli silně usilovat. To guard everything we say to make it truthful. Dát si pozor na to, aby všechno, co říkáme, bylo pravdivé. Even in little things. Dokonce i v maličkostech. Because if we start compromising in little things. Protože pokud začneme it makes it easier than to... Give me just a second. To je ono, to je to slovo, děkuju. Pokud začneme dělat ústupky v malých věcech, then it makes it easier to lie as a habit. Pak je potom jednoduchý vytvořit si zlhaní zvyk. So speak honestly. Mluvte tedy upřímně. Second. Za druhé, verses 25 to 27. Verše 25 až 27. Speak continuously. A nepřestaňte spolu mluvit, nebo mluvte spolu neustále. Speak regularly. Pravidelně, dalo by se říct. Now we see a principle here in verse 26 that we need to discuss. Ve verši 26 objevujeme jeden princip, o kterém si potřebujeme popovídat. So let's read that verse. A přečteme si ho. Verš 26. Hněvejte se a nehřešte. Slunce ať nezapadá nad vaším hněvem. Now this is interesting that all anger is not sinful. Je zajímavý, že ne všechen hněv je hříšný. There is an anger that's permitted. Je hněv, který je v pořádku. And yet there's a warning here, don't sin in your anger. A přesto je to varování, abychom ve hněvu nehřešili. Now this is very difficult to understand, I think. A myslím, že je velice těžké tohle pochopit. So let's talk about anger for a moment. Pojďme na chvíli mluvit o hněvu. The Bible does say that God gets angry. Bible říká, že Bůh se hněvá v některých situacích. Anger is ascribed to God and anger is ascribed to Christ. A hněv je připisovaný jak Bohu, tak Kristu. Christ was angry when the Father's glory was maligned in some way. Kristus se hněval, když někdo pošpiňoval Boží slávu. When others would be mistreated. Když lidé špatně nakládali s někým jiným. So we can't say that anger is automatically sinful if God expresses it. Nemůžeme tedy prohlásit veškerý hněv automaticky za hříšný, když Bůh se hněvá. But yet the Bible does speak a lot about sinful anger. Přesto Bible hodně mluví o hříšném hněvu. And there's a lot of these verses in Proverbs, and I don't think you have them in your notes. A v přísloví je hodně veršů a v poznámkách je nemáme. Just study Proverbs, you'll find them. A které o hněvu mluví, takže si můžete prostudovat přísloví a určitě najdete. We're told in one place not to associate with an angry person. Na jednom místě je napsáno, že se nemáme spolčovat s hněvivým člověkem. It says in another place that it's a fool that loses his temper. Na jiném místě se píše, že je hlupákem ten, kdo se rozhněvá. So on one hand, anger is not automatically sinful, and yet we're warned not to be sinfully angry. Na jedné straně tedy vidíme, že hřích nemusí být hříšný, a na druhé straně jsme varováni před hříšným hněvem. So this is where it gets hard. A ta těžká část nastává tam. What kind of anger is not sinful? Když máme odpovědět, jaký hněv není hříšný. Because we'd have to be honest about that. Most of our anger is sinful. Protože když budeme upřímní, budeme muset říct, že většinou, když se hněváme, hřešíme. Well, I could answer it this way. Na tu otázku by se dalo odpovědět takto. Allowed anger is getting angry at the things that God gets angry at. Povolený hněv je hněv, kdy se člověk hněvá kvůli věcem, kvůli kterým se hněvá i Bůh. Angry at unrighteousness. Hněvat se kvůli nespravedlnosti. Angry at immorality. Nebo nemorálnosti.
ungodliness. Bezbožnosti. I mean, we call this a kind of anger that gets angry at the things that detract from God's glory. Znamená to hněvat se kvůli věcem, které jsou odklonem od Boží slávy. We could use a little more anger like that. A trocha takovéhohle hněvu navíc by se nám hodila. Especially a concern about our own sin. Obzvlášť, když se to týká našeho vlastního hříchu. But whatever level of anger is allowed at sin, say it again. Whatever anger is allowed at sin, a ať už ale se můžeme hněvat nad hříchem jakkoliv, very easily crosses a line into something else. Velice jednoduše sklouzáváme k něčemu jinému. In most people, it develops into this spirit of resentment. V hodně lidech z toho vyrůstá postoj vzdoru. Kind of an angry mood. Taková ta naštvaná nálada. And it breaks out in angry language at someone. A vyrůstá z toho potom hlasitý projev hněvu. And it goes along with these thoughts of revenge. Nebo i odplata. And that kind of anger is motivated by pride. Tenhle hněv je motivovaný a vychází spíš by selfishness. Ze sobeckosti. So I can call sinful anger that. Takže hříšný hněv bychom mohli nazvat takto. It's anger that is selfishly motivated. Je to hněv motivovaný sobeckostí. I believe you have that on page 29. Myslím, že na straně 29 to najdeme. So if it's selfishly motivated or sinfully handled. Tedy hněv je hříšný ve chvíli, kdy je motivovaný naším sobectvím, nebo kdy s ním zacházíme hříšným způsobem. Then it's sinful anger. Yeah. Now, what do we mean by sinfully handled? Co myslíme tím zacházet s hněvem hříšně? Well, there's two extremes there. Jsou tu dva extrémy. One extreme, we say it's exploding or blowing up. Na jedné straně je to hněv, kdy člověk vybuchne. Yelling, screaming. Řve na druhý, křičí. Cursing. Nadává jim. Throwing things. Háže po nich věci. Slamming the door. Mlátí dveřma. We all understand, well, that's sinful. Asi všem nám je jasný, že tohle je hříšný způsob hněvu. But that other extreme is also sinful. Ale i druhý extrém je hříšný. Refusing to talk. Odmítnutí mluvit. Just how do we say this? Having a pity party, just being prostě být takový lítostivý. Just focused on how terrible I have been treated. Když se člověk soustředí na to, jak hnusně se k němu někdo zachoval. It includes this idea of being irritable, where you're difficult to be around. A je to takový ten stav, kdy člověk je naštvaný a je nabručený a je prostě pro druhý těžký s ním být v jedné místnosti. All of that is sinful. Obojí je hříšné. The word itself, anger, means a passion. Slovo hněv samo o sobě znamená vášeň, zanícení. It's a passion that moves you to solve problems. Zanícení, které vás žene k tomu, abyste se snažili vyřešit daný problém. And so in that sense it's allowed. A v tu chvíli je hněv na místě. If my child disobeys me, pokud mě mé dítě neposlechne, there's an anger that's allowed, but an anger that's sinful. Pak je na místě, pak je možný hněvat se správným způsobem nebo hříšným způsobem. If it's a concern about my son, pokud mi jde o mého syna and God's glory, a Boží slávu, that moves me to discipline my child, pak mě hněv ponouká k tomu, abych své dítě potrestal. Because I love my child. Protože ho miluju. And I don't want him to grow up developing those sinful habits. A protože nechci, aby si v životě vytvořilo hříšné návyky. Then that's a passion that's moved you to solve the problem. To je zanícení, které vás ponouká vyřešit problém. But if it moves you to focus on self, pokud vás ale ponouká k tomu soustředit se na sebe, have been violated, na to, že vaše došlo k porušení vašich práv, někdo se k vám špatně zachoval, I'm resentful and bitter now. Začínám být zahořklej a naštvaný. That's that sinful side. Tohle je ta hříšná strana. So that's why this verse is here. Proto tu máme tento verš. There's a place for anger. Hněv je někdy na místě. But you have to be so careful. Ale je třeba být velice opatrný. Don't let sin enter into this. Nenechat, aby do toho vstoupil hřích. And there's kind of a proverbial saying here, like a proverb. Máme tu takový skoro přísloví. Does it say something about the sun? Don't let the sun go down on je tu potom řečeno, slunce ať nezapadá nad vaším hněvem. So what does that mean? Co se tím myslí?
Does that mean we can go on the internet and find out when the sun goes down? Znamená to, že máme jít na internet, podívat se, kdy dnes bude západ slunce? Today it's sunset at 6:42. Dneska to bude v 6:42. So I get to be angry until 6:41.9. Takže můžu být naštvaný až do 6:41:59. A potom to budu muset změnit. Boy, don't we wish we lived up in Norway or somewhere like that? Tyjo, škoda, že nežijeme někde v Norsku. Where it can stay sunlight for long periods of time. Kde slunko nezapadá několik měsíců. We get to be angry for long periods of time. Mohli bychom být naštvaní pořádně dlouho. This is not meant literally. Tohle není myšleno doslovně. It means resolve this as soon as you can. To, co tam Pavel chce říct, je vyřešte to, jak nejrychleji můžete. Don't let it linger. Nenechte, ať se to táhne do nekonečna. Put this kind of sinful anger out of your life. Odložte ze svého života tenhle hříšný hněv. In our culture we say this, don't go to bed angry. V naší zemi říkáme, nechoďte do postele v hněvu nebo naštvaní. And the point is we have to put a time limit on this thing we're struggling with. Pointa tohohle rčení je, že je třeba dát tomu, omezit to časově, prostě mít bod, dokdy to vyřešíme. If we don't, other problems enter in. Protože pokud to nevyřešíme, pak přijdou další problémy. And I'm doing some of this out of order on page 29. A já teď trošku tady přeskakuju. Look what happens if you don't solve problems. Podívejte se, co nastane, když ten problém nevyřešíte. It distorts other issues. A vytváří to, nebo podněcuje to další problémy. I mean, whatever we're angry at with one another, ať už je to cokoliv, kvůli čemu jsme na sebe there's going to naštvaní. be other issues that come up the next day. Další den se objeví zase něco dalšího. If we keep carrying that bitterness forwards, it distorts the other problems. A pokud si poneseme už ještě z minulosti nějakou hořkost, tak se tím všechno ostatní jenom pokroutí. It definitely endangers your sexual relationship. A hněv rozhodně ohrožuje i sexuální život. You're not free to give yourself completely to another person when there's anger there. Pokud mezi manželi panuje hněv, už se nedokážou jeden druhému plně vydat. And that sets the stage for discouragement. Což vytváří prostor pro znechucenost. It's like a cycle then. There's more resentment, more bitterness. A je to takový začarovaný kruh, kdy se objevuje o to víc hořkosti, o to víc zklamání. How does this connect with communication? How do what? How does this connect with relate to communication? Jak se to týká komunikace? We'll go back to verse 25. Vrátíme se zpátky do verše 25. The word speak is a command. Slovo mluvte je příkaz. This is not a suggestion. Tohle není návrh. This is something we have to do. Je to něco, co musíme dělat. And it's in the present tense in the Greek. A v řečtině je to v přítomném čase. And a present tense command is something that we do continually. A v řečtině příkaz v přítomném čase je něco, co probíhá neustále, nebo co. Jo. And so what do we do with that anger that we have? Co tedy máme dělat s hněvem, když se objeví? Well, I need to understand the truth about it. Potřebuju pochopit, jak se věci doopravdy mají. I need to repent before the Lord. Potřebuju činit pokání před Bohem. I need to confess it for what it is. Vyznat to, když je to hříšný hněv. But then I need to put on something. Ale potom je na místě, abych něco na sebe oblékl, něco vzal na sebe. Continuous communication to resolve the issue. Je to neustálá komunikace a snaha vyřešit problém. My wife and I must talk about this issue. Musíme si se svou manželkou o téhle věci promluvit. Now there are times where you may not be able to do it before you go to bed. Někdy budou situace, kdy nebudete schopni všechno vyřešit předtím, než půjdete do Maybe postele. the circumstances just don't allow that. Možná vám to okolnosti nedovolí. It may be the next day that you're going to have time to talk about it. Možná na to budete mít čas až další den. But you commit to doing that in your heart. Ale jde o to být v srdci pevně rozhodnutý, že to vyřešíte. And at the very least, before that day is over, you confess your sin to the Lord. A přinejmenším vyznat svůj hřích Bohu, ještě než daný den skončí. And you commit to speaking about this and resolving it and communicating it as soon as possible. A být pevně rozhodnutý a zavázaný, vyřešit to, popovídat si o tom, jak nejdřív to půjde. And I mentioned this to you the other day, yesterday, verse 27. Já už jsem včera zmiňoval verš 27. If we don't resolve this anger in our heart, pokud nevyřešíme hněv, který se usidluje v našem srdci, pokud to nevyznáme Bohu, and if we're not resolved to communicate with our spouse to solve this issue, a pokud nejsme pevně rozhodnutí promluvit si o tom se svým partnerem a vyřešit to, then we give the devil an opportunity. Potom dáváme místo ďáblu. And I've already talked about that to you. A o tom už jsme mluvili.
Now, just one practical point before we go into the last point. Ještě jedna praktická věc, než se posuneme k dalšímu bodu. I think there's some real wisdom in letting the passion die down before you talk about things. Myslím, že je velice moudrý nechat věci trošku uklidnit, než je začnete řešit. When there's passion there and emotion, když jste celý rozohnění, that may not be the best moment to talk about tak it. to možná není úplně nejlepší chvíle, kdy o tom všem It mluvit. is helpful to have some time to go to the Lord in prayer. Je dobré mít chvilku, kdy člověk může přijít za Bohem a nejdřív To to get řešit our s ním. heart right. Srovnat své srdce. So that the words that come out of our mouth do not hurt the other person. Aby slova, která potom řekneme, nezranily toho druhého člověka. Now, I tell people that, you know what, sometimes it's necessary to schedule it on your calendar. A lidem říkám, že někdy je zapotřebí si to naplánovat do diáře. Maybe tonight's not the best time to talk, Dnes večer na to možná není nejvhodnější chvíle. you know. But we're going to talk about this tomorrow evening Promluvíme si o tom ale zítra or večer. Friday morning. Nebo v pátek ráno. Now, this is the way my wife and I do it. Způsob, jak to děláme s mojí ženou, je, We've developed this habit in the last few years v posledních letech jsme si vybudovali tenhle zvyk, that whenever we really are concerned about something we need to discuss, že když opravdu máme pocit, že si o něčem potřebujeme popovídat, we'll say, we'll go have some coffee together. tak si domluvíme a jdeme na kafe. We'll go down to the coffee shop Zajdeme si do kavárny, and, you know, just Starbucks or whatever. do Starbucksu nebo někam And jinam. we'll just be the two of us and we'll talk. A jsme tam jenom sami dva a bavíme se. And now it's even become like a code word. A teď už je to tak trošku jako heslo. My wife will come to me, Moje manželka za mnou přijde, maybe it's Tuesday, řekněme v úterý, and she'll say, hey, what's going on Thursday a evening? řekne, máš už něco ve čtvrtek Are you going to večer? be home? Budeš doma? Yeah. Jo, budu. Let's go get some coffee. Pojďme na kafe. I'm going, uh-oh. A I know what that means. já už vím, co to znamená. So for 2 days, I'm repenting. Takže následující 2 dny strávím v I'm pokání, confessing everything I know to confess. vyznávám všechno, co mně přijde na You mysl, know, because there's something that's bothering her. protože vím, že je něco, co jí trápí. But you get the point. Speak regularly. Myslím ale, že chápete, o co jde. But Mluvte spolu pravidelně. The third point is very important in all this. Třetí bod je znovu velice důležitá věc. It's verses 29 to 30. Něco, co vyplývá z veršů 29 a 30. Speak graciously. Přinášíte svými slovy milost. Now, this is the wonderful balance to everything else that's said. Tohle to přináší do všeho ostatního, co jsme doposud řekli, úžasnou rovnováhu. Especially to that first point. Speak honestly. Obzvlášť k tomu prvnímu bodu, kdy jsme mluvili o tom, že je třeba mluvit upřímně. I mean, some people pride themselves on the fact that they just speak what they think. Někteří lidi se jednoduše pyšní tím, že řeknou přesně to, co si myslí. Well, that can be dangerous. Ale to může být nebezpečný. Yes, we need to be honest. Ano, musíme být upřímní. Yes, we need to constantly be communicating. Ano, musíme neustále komunikovat. But the way we do it is important to God. Ale Bohu záleží i na způsobu, jakým to děláme. And so we have to ask ourselves, what's our goal in communicating? Musíme se tedy sami sebe ptát, co je naším cílem v That's going to komunikaci. determine how we do it. To totiž určí způsob, jakým budeme So if you're komunikovat. going to talk to your spouse, Pokud budete mluvit se svým manželem nebo manželkou, what are you trying to accomplish? čeho se snažíte dosáhnout? Do you just want to make your point? Snažíte se jenom dosáhnout svýho? Do you just want to win? Chcete jenom vyhrát hádku? I have some suggestions how to do that. A jestli jo, tak tady máte pár návrhů, jak to dosáhnout. Use sarcasm. Buďte sarkastičtí. That's very helpful. To je velice užitečná věc. Raise your voice and get loud. A zvyšte hlas a začněte křičet. That helps you make your point and win. To vám pomůže prosadit svoje a vyhrát. Those are also helpful if you want to hurt the other person. Je to užitečný i v případě, kdy chcete tomu druhému If ublížit. you want to attack them and put them in their place. Pokud je chcete zahnat do kouta. If you want to manipulate them to get your way. Pokud je chcete zmanipulovat, aby udělali věci po vašem. Then those are very good things to do. Sarcasm. Pak sarkazmus. Loudness. A zvýšený hlas. Cursing. Nadávání. Hurtful words. Zranící slova. Those are very, very helpful things. Jsou všechno užitečný způsoby, které vám můžou pomoct. But Ale if those aren't your goals, pokud tohle není vaším cílem, if your goal is to please God pokud vaším cílem je udělat radost Bohu, by solving the problem tím, že problém vyřešíte and helping the other a person, pomůžete druhému člověku, then you're going to have to work hard at what you say. pak budete muset být velice opatrní na to, co řeknete. And so we see this in verse 29. Let's read it. A ve verši 29 vidíme. Máme tu napsáno. Z vašich úst ať nevychází žádné špatné slovo,
nýbrž jen takové, které je dobré k potřebnému budování, aby dalo milost těm, kdo je slyší. We need to try to build up the other person. Musíme se snažit druhého člověka budovat. And that in Greek is a construction term. V řečtině, stejně jako v češtině, je to slovo ze stavitelství. Literally what it means to build a house. Je to doslova to slovo, které použijeme při stavbě domu. And so we understand what that means in a relationship. A my víme, co to znamená ve vztahu. It's something helpful to the other person. Je to něco užitečného pro druhého člověka, něco, co mu pomůže. To the other něco, co ho povzbudí. Something instructive to the other person. Něco, co ho poučí. Something that is uplifting to them. Něco, co ho povznese. Something that meets the need of the moment. Něco, co naplňuje jeho potřeby v daném okamžiku. Instruction at the right moment can be helpful to somebody. Poučení ve správný okamžik může někomu hodně pomoct. Even if you have to confront or reprove someone, if it's done in love, that can be edifying to them. Dokonce i když musíte člověka napomenout v určitý chvíli, může to pro něj být poučující. So our goal is to edify the other individual. Jedním z našich cílů tedy je vzdělávat toho druhého člověka. And it says to give them grace. A přinést jim milost. That literally means to do something, to do a favor for them, to do something good to them. Doslova to znamená udělat pro ně něco dobrého, prokázat jim laskavost. It's to be a blessing to them. Znamená to být pro ně požehnáním. So what comes out of your mouth needs to be a blessing to your spouse. To, co vychází z vašich úst, musí být pro vašeho manžela nebo manželku požehnáním. So we must speak graciously and lovingly to one another. Musíme tedy k sobě navzájem mluvit s láskou a vlídně. Otherwise we can be very brutal with the truth. Jinak se naše pravda může stát, nebo jinak se, když mluvíme pravdu, může stát velice brutální. So we have to be concerned with what we say. Musí nám tedy záležet na tom, co řekneme. It says, let no unwholesome word proceed from your mouth. Je tam napsáno, z vašich úst ať nevyjde žádné špatné slovo. Some words are very hurtful. Protože některé slova jsou velice zraňující. And some people are very skilled in using those words. A někteří lidé je používají velice zdatně. We say they have a black belt in verbal karate. U nás se říká, že mají černý pásek z verbálního karate. The word unwholesome means something rotting. Špatné slovo, to slovo špatné doslova v řečtině znamená něco zhnilého. It's the same word that they would use about fruit that's rotting. Je to stejné slovo, jako bychom použili o zhnilém ovoci. In Matthew is used of a rotting fish. V Matoušovi se mluví o hnící rybě, nebo zahnívající rybě. You ever smelled a rotting fish? Cítili jste někdy zápach hnící ryby? Rotting fruit? Zhnilého ovoce? There's a lot of things that come to my mind in my own experience about this word. V hlavě se mi vynořuje několik různých vzpomínek z podobných situací. When we first married, když jsme se vzali, she had this really nice car. Moje manželka měla opravdu krásné auto. That's why I married her. Proto jsem si ji vzal. She had this Chevrolet Malibu. A what? Chevrolet, it's a brand of car. Chevrolet. It was a Malibu. Chevrolet Malibu. Yeah, and this Malibu was in 1976. We got married in 76. So this was a 75 Malibu. Malibu ze 75. That was a sweet car. Prostě krásný auto. It was blue. Modrý. Two-door sport car. 2 dveře, sportovní auto. I said, I love this woman. A já říkám, tohle miluju. And so we got married. We had this car. Takže jsme se vzali, měli jsme auto. And we went down to the coast. We lived not far from the Gulf Coast. A jeli jsme k moři. Bydleli jsme nedaleko od moře. And we bought some shrimp. A koupili jsme si tam krevety. That was in a bag on ice. We bought it right at the dock. Tam to bylo někde zmražený, koupili jsme to přímo tam. And we didn't know any better. A nějak jsme netušili. We just put those bags of shrimp on ice, plastic bags, in the trunk. Prostě nějak nám to nedošlo, položili jsme celou tu krabici s tím ledem a s těma krevetama na kufr. And continued to drive around the rest of the day. Nebo do kufru. A po zbytek dne jsme jezdili. While it melted. Ono to hezky pěkně roztálo. And all that shrimpy water began to move out in the trunk of her car. A tady ten krevetí vývar se rozlil hezky do celého toho kufru. The pad that was back there got saturated with shrimpy water. A ta podložka tam hezky tím nasákla. We never got that smell out of that car. Toho smradu už jsme se nezbavili nikdy. And
month that went by, it smelled worse and worse. A měsíc po měsíci to smrdělo hůř a hůř. I think of one more thing. I got to tell you this. A vybavuje se mi u toho slova ještě jedna další věc, kterou vám musím říct. This was several years ago in California. Bylo to před pár lety v Kalifornii. We had a house. Měli jsme dům. It was an old house. Starší dům. And the floor was about this far off the ground. A podlaha byla asi tolik nad zemí. So it wasn't big enough where you could crawl into the house and fix things. Pod tím domem byla prostě asi taková mezera. Nebylo to dost na to, abyste mohli pod tím se proplazit a něco tam spravovat ze spoda. But animals could. Ale zvířatka jo. And we were trying to sell the house. A my jsme se snažili ten dům prodat. And people were coming by to see it. Lidi přicházeli si ho prohlídnout. But one night we were sitting in the living room. Jeden večer jsme seděli v obýváku. At first I thought I smelled something and then I couldn't smell it. Nejdřív jsem měl pocit, že něco cítím, pak už jsem to necítil. You know how it is, you walk around and you're trying to find it, but then you lose it. Znáte to, jak možná chodíte kolem, snažíte se vycítit, kde to vlastně je, a pak to zmizí, další den to bylo horší, další den to bylo ještě horší, and it's getting bad. A nakonec to bylo strašný. And we identified it, it's in a certain room of the house, something under the floor. A nám došlo, že pod jedním z pokojů je něco špatně. And we have our house for sale. Měli jsme dům na prodej. People are coming by to see it. Lidi přicházeli, aby se ho prohlídli. And the smell's getting worse. Ten smrad je horší a horší. And so I hired a friend who was a carpenter to come over. Tak jsem se pozval přítele, který je tesař. We left the house. We had to get out. It was horrible. Opustili jsme and he cut a hole in the floor. A on v podlaze vyřízl díru. And he found it. A našel problém. It was a possum. Byl to, co to je? It's an animal. Yeah, I know. I just don't know what it is. Opossum. Dobře, vačice. Jo, prostě chcíplá vačice. It got under the house, got trapped and couldn't get out. zalezla pod barák, zašprajcla se tam a už nevylezla ven. A chcípla. And it was rotting. A hníla. And my friend told me it's a good thing we found it because only the tail had started to decay. A ten můj přítel mi říká, že bylo dobře, že jsme ji našli tak brzo, protože zatím se rozkládal jenom kus ocasu. We still had the entire animal to go. Ještě nás čekalo celý zbytek toho zvířete. And while my friend was trying to get this out, a když se ten můj přítel snažil vačici vytáhnout ven, the doorbell rang. Zazvonil někdo na zvonek. And somebody came to see the house. A někdo si přišel prohlídnout barák. Oh, it was so bad. To nebylo dobrý. Well, they didn't buy it. A nekoupili ten dům samozřejmě. My point with those long stories is we understand what is offensive when it comes to something that's rotting. A pointa těch dvou dlouhých příběhů je, že když něco hníje, my víme, co si pod tím představit. And that's the word that Paul chose to use. A Pavel si právě tohoto slovo vybral. That there are words that can come out of our mouth. Říká, že jsou slova, které když vycházejí z našich úst, that are offensive. Ubližujou. And we understand what some of those words are. A nám je jasný, o jaký slova může jít. Cursing. Může jít o nadávky. It's interesting. Remember the night of Jesus' trial when Peter was confronted about being a follower of Christ? Pamatujete tu noc, kdy byl Ježíš souzen a kdy za Petrem přicházejí a říkají mu, ty jsi taky jeden z jeho učedníků. And he kept saying around the fire, no, I'm not a follower. A on tam pořád říká, ne, nejsem, já ho neznám. And the girl said, no, I think I've seen you with Jesus. A pak tam je jedna služka, která říká, já jsem to s ním určitě viděla. Ne, já ho neznám. What's the one thing he figured he could do to prove that he was not a Christian? A pamatujete si, jakou jednu věc, jaká jedna věc ho napadla, jak dokázat, že není jeden z Ježíšových učedníků? He cursed. On se zaklínal, přísahal. Every culture has their words. A každá kultura má svoje slova. That aren't fitting for a Christian. Nebo that aren't appropriate for a Christian to use. Just the word curse has two different meanings in Czech. So we're running into a problem here. Co? No, zapřísahal, jenže v angličtině to znamená zároveň nadával, jo. To znamená, on teď říká, že použil slovo jako nadávku, kterou jakože dokázal, že není křesťan. A v každém jazyce jsou slova, které jsou sprostý. A já jsem se snažil vysvětlit, že to v češtině úplně nefunguje. Yeah, anyway. All that I just said. Dirty stories, for example. Takový ty lehtivý příběhy. Dishonesty. Neupřímnost. Words that are divisive. Slova, která působí rozdělení. Gossip. Pomluvy. Words that tear down the other person. Slova, které druhého člověka srážejí. Even the words always and never fit here.
Dokonce i slova jako nikdy a vždycky. Because they're attacking words. Protože to jsou útoční slova. You always do this. Ty vždycky děláš tohle nebo tohle. Because that's your character. Protože takový You jsi. can't be any other way than that. Jiný už prostě nebudeš. And even if we don't say it, the other person hears it. A dokonce i když to takhle nevyslovíme, ten druhý člověk to v tom slyší. Proverbs 15 is so important here. A velice důležitý tady je přísloví 15. So that we're concerned with how we say things. Protože záleží i na tom, jak věci řekneme. It talks about the importance of giving gentle answers. Mluví se tam o tom, že je důležitý Not being harsh with our words. že je důležitý odpovídat vlídně, ne používat tvrdý slova. Colossians 3 says to put off any kind of abusive speech. Koloským 3 říká, odložte jakoukoliv let me find the word. Speech that hurts. Speech that abuses. Speech that's hateful. No, to já se úplně najdu. Prostě jakýkoliv slova, které ubližujou. So we have to be concerned with what we say. Musíme si tedy dát pozor na to, co říkáme. We have to be concerned with how we say it. Dát si pozor na to, jak to říkáme. Even our facial expressions. A dokonce i na výraz našeho obličeje. Our tone of voice and volume. Na tón našeho hlasu a hlasitost. So we must avoid that kind of hurtful sarcasm. Musíme se vyhýbat zraňujícímu sarkazmu. And condescension where we're talking down to somebody. A ponižování druhého člověka. Colossians 4 says, let your speech be seasoned with salt. Koloským 4 říká, ať je vaše řeč okořeněná solí, nebo okořeněná milostí. And so we understand what it means to season something. My víme, co znamená, když se řekne Our něco speech needs to be okořenit. seasoned with grace. Naše řeč musí být okořeněná milostí. We need to be concerned with how much we say. A musíme si dát i pozor na to, kolik toho řekneme. And we need to be concerned with when we say it. I na to, kdy to řekneme. Proverbs talks about that. O tom mluví přísloví. That there are certain occasions where our speech can be very edifying. Že jsou situace, kdy naše slova mohou být velice poučná. And other occasions where it's not such a good time to say something. A jiné situace, kdy není tak úplně na místě cokoliv říkat. I mean, if your spouse is sick and doesn't feel good, když je vaše manželka nemocná a necítí se dobře, that's not necessarily the right time to say something. To nebude asi úplně nejlepší čas něco začít řešit. If you put all this together, good communication is hard work. Když si tohle všechno poskládáte dohromady, zjistíte, že dobrá komunikace je dřina. You have to think about what you're going to say. Musí člověk přemýšlet nad tím, co řekne. Like the prodigal son did. Stejně jako marnotratný syn. When he was going to go back to his father, když se chystal vrátit ke svému otci, he actually rehearsed what he was going to say. On si dopřed opakoval, připravil, co vlastně bude říkat. Because we want to get it right. Protože to chtěl říct správně. And there's a motivation here in verse 30. A ve verši 30, are we in Proverbs? In Ephesians 4. A v Efeským 4:30 tam máme verš, který nám ukazuje motivaci. There's someone else who's interested here. Je totiž ještě někdo další, komu na tom všem záleží. Let's read verse 30. Přečteme verš 30. A nezarmucujte Ducha Svatého Božího, jimž jste byli zapečetěni ke dni vykoupení. That statement is connected with the previous verse. Tahle ten verš navazuje na předchozí. That if we don't guard our speech, ukazuje nám, že pokud si nedáme pozor na to, co říkáme, this is what grieves the Holy Spirit. Pak budeme zarmucovat Ducha Svatého. And if you think about it, you understand why. A když se nad tím zamyslíte, pochopíte proč. Scripture calls him the Spirit of truth. Bible ho nazývá duchem pravdy. He inspired the Scripture. On inspiroval, vdechnul písmo. That contains the truth. Písmo obsahuje pravdu. And this grieves him when we don't care about what we say. A pokud nám nezáleží na tom, co říkáme, pak ho zarmucujeme. So again, work hard at this. Znovu tedy pracujte na tom tvrdě. And when I'm counseling with couples, I work through these principles with them. A když já procházím poradenstvím s manželskými páry, procházíme těmito všemi principy. And some couples have to learn how to do this. A některé z těch párů se musí naučit, jak to používat. And so I'll give them practical exercises. Takže jim potom dám zase nějaké úkoly a cvičení. Tuesday night, 8:00. Dobře. A v úterý v 8 hodin večer sit down at the table, si posadíte and you're going to talk for 30 minutes. A 30 minut budete mluvit. And the wife gets to bring up the issue on Tuesday night. A manželka to úterý večer bude moct vnést do toho ty věci, které jí trápí. It can be helpful to write these 3 principles out on a card so they have them right in front of them. A je dobrý si napsat všechny ty 3 principy a mít je přímo před sebou na lístku. And sometimes I even tell them, put a time limit. If you don't resolve it in 30 minutes, we'll keep talking about it another time. Někdy jim říkám i
dejte si na to konkrétní čas, pokud se nám to nepodaří vyřešit během 30 minut, tak to nechte na jindy. Do it again on Thursday night. Ve čtvrtek večer to též. And now the husband brings up an issue. A teďka je to manžel, který přináší problém. Various ways to apply this. A je mnoho dalších oblastí, kde se to dá So they began to learn how to speak with these principles in mind. Je tedy dám tady úkoly nebo cvičení, ve kterých se učí komunikovat s těmito principy na mysli. And when they come back in, we talk about how it went. A když se vrátí, mluvím o tom, jak to šlo. Sometimes it doesn't go so well. Někdy to nešlo úplně dobře. So we talk about that. Tak o tom mluvíme. And we try again. A zkusíme to znovu. Until we can develop a new habit. Až do bodu, kdy si vytvoří nové návyky. Now, I learned something very practical years and years ago. Před mnoha lety jsem se naučil jednu praktickou věc. And I don't want what I am about to say to be offensive. Nerad bych, aby to, co teď řeknu, vás nějak urazilo nebo se dotklo. But some friends told us one time that they had learned this at a marriage conference. Ale na jedné manželské konferenci o manželství jeden přítel nám řekl, že se naučil tuhle věc. So I don't know who it was that taught it. Nevím úplně přesně, kdo to tehdy byl, kdo to řekl. But so I'm going to have to explain this obviously in the English form. A já to samozřejmě musím říct anglicky. They said there's 3 words. A říká, že jsou 3 slova, that you can add at the end of a sentence. Které můžete přidat na konec věty. To test your sentence with. To test what? To test it, to evaluate the sentence you're about to say. To test it. Test the sentence? Yeah, test the sentence. Before you say it, you're going to test it in your mind. Abyste si, slova, která můžete dodat na konec věty, abyste si ji oskoušeli v hlavě. Yeah, in other words, you've got something you're going to say to your spouse. Jinými slovy, chcete něco říct svému manželovi nebo manželce? Before that sentence comes out your mouth, run it through your mind first. A předtím, než ji řeknete, projďte si ji v hlavě. Make sure it's okay. A řekněte si, ověřte si, že je v pořádku. Make sure it doesn't have any sarcasm on it. Že v ní není žádný sarkazmus. Condescension. Žádný ponížení. All of that. Všechny ty další věci. And he said the way to test it is in your mind, add these 3 words. A on říká, způsob, jak si ověřit, že to je opravdu v pořádku, jsou tyhle 3 slova. At the end of the sentence. Na konci té věty. If these 3 words fit very nicely with the sentence, pokud ty slova do té nakonec té věty tak krásně zapadnou, then it's not a good sentence. Pak to není dobrá věta. Change it. A změňte ji. Because even though you don't say these 3 words, the other person is going to hear them. Protože i když je neřeknete, ten člověk je v té větě uslyší. Okay, here are the words in English. Tady jsou ty slova v angličtině. You stupid idiot. A něco jako ty totální troubo, nebo ty blbče. Take your sentence. Vezměte si tu větu. In your mind, add those 3 words. V hlavě k ní přidejte nakonec tyhle ty slova. If it sounds like they could go with that statement, a pokud vám to zní, že to dohromady k sobě pěkně pasuje, then the other person is going to hear that. Pak ten druhý člověk ty slova uslyší, i když je nevyslovíte. I thought that's a very practical test. A přišlo mi to jako velice praktická zkouška. Whatever words work in the Czech language that are not offensive to make that work. Just make me sure, give me time to make sure I get the point across. Okay. Jen se zeptám, pochopili jste to? Podařilo se mi to přeložit smysluplně? Dobře. Okay. We had an opportunity right after we learned that to apply that. Hned poté, co jsme se tohle naučili, jsme měli příležitost si to vyzkoušet. We were all getting ready one morning. Všichni jsme byli jedno ráno připraveni. Our children were younger. Nebo jako jsme nachystaní. My oldest son was about 7 years old. Naše děti byly ještě malí a náš nejstarší syn měl asi 7. And he was about to start playing on his first American baseball team. A on právě měl před sebou první zápas v americkém baseballovém týmu. And for American dad, that's very important. A pro amerického tátu je to velice důležitá, významná věc. It's called Little League Baseball. Je to liga malého baseballu. They're learning how to play baseball. They're on a team. Naučit se hrát baseball, hrát za vlastní tým. And we'd been to the team meeting and meet the coach. My jsme byli na setkání rodičů. And so they gave us the schedule for the practices. Potkali jsme se s trenérem, on nám dal and they told us where to go buy the uniform. Dal nám rozvrh, kdy co probíhá, dal nám seznam věcí, co koupit a kde. So we went to the store and bought his little shirt and his little baseball pants. Takže jsme šli do toho obchodu, koupili jsme tam ten dres, tričko, kraťasy. The uniform that he would wear in the game. Prostě ten dres, který bude mít ve hře. And the first game was probably another 6 weeks away.
A první zápas měli až někdy za 6 týdnů. But they were about to have their first practice. Ale měli před sebou první trénink. Oh, I was so excited. A jsem z toho úplně nadšený. I've been living for this moment. Pro ten moment jsem žil celý život. Because I played baseball. Protože já jsem hrával baseball. And my wife didn't know anything about this. A moje manželka o tom neměla nejmenší páru. And so we're getting ready. Takže jsme se připravili. And she says, you know, I'll take him to his practice today. I know you're working. Ona říká, já vím, že máš dneska práci, já ho zavezu na trénink. And she said, I've got his uniform all ready, you know, for practice. Říká, mám tu ten dres připravený na trénink. Now you need to understand, you don't wear your uniform to practice. A je třeba pochopit, na trénink se dres nenosí. That's for the game. To je na zápas. At practice you wear dirty clothes and na tréninku člověk nosí prostě starý otrhaný oblečení. And so when she said that, you know, I've got his uniform all ready for practice. Takže když řekla, já mám připravený dres na jeho trénink, I said, já říkám, you don't wear the uniform to practice. Říkám, na trénincích se dres nenosí. And she said, a ona říkala, you stupid idiot. Ty blbče. And I went, oh, I'm sorry. Aha, promiň. I said, let me try it again. Zkusím to jinak. And so I made up a new sentence and it was nicer. Takže jsem si připravil jinou větu, která zněla líp. Saving the uniform for the game so she doesn't have to wash it. O tom, že uniformu si schovávají vždycky až na zápas, aby se musel vždycky prát. Takže jsem to řekl líp. And I said, how was that? A říkám, jak znělo tohle? He said, yeah, that was a lot better. Říká, jo, to bylo mnohem lepší. So you get the point. Chápete? Whatever comes out of your mouth, you have to understand how the other person is receiving it. Ať už z vašich úst vyjde cokoliv, je třeba, abyste chápali, jak to pochopí ten druhý člověk. Scripture in James says that the tongue, you can't tame it yourself. You can't what? You can't tame it. You can't control it in your own strength. Jakub nám říká, že člověk sám ze své síly nedokáže kontrolovat svůj vlastní jazyk. That's what James said. To je to, co tam máme napsáno. We have to have the Lord's help for this. Potřebujeme, aby nám v tom Bůh pomohl. And this is something we never stop working on. A je to něco, na čem nikdy nebudeme schopni přestat pracovat. The psalmist even prayed this. Put a guard on my lips, O Lord. A žalmista se dokonce modlí, Bože, střež mé rty. Proverbs says, if you guard your mouth, you're a wise person. Přísloví říká, že pokud si člověk dává pozor na svá ústa, je moudrý člověk. It all goes back to your goal. Všechno se to vrací k našemu cíli. Do I want to edify this person? Chci přinést poučení tomu druhému člověku. Do I want to give them grace? Chci jim přinést milost. Do I want to resolve the problem? Chci vyřešit problém, který máme. Do I want to please the Lord? Chci potěšit Boha. Then that will make a big difference in then what I'm going to say. Protože pokud ano, pak to hodně ovlivní to, co a jak řeknu. And so you'll find that almost every marriage problem is going to connect with this in some way. A zjistíte, že téměř každý manželský problém v manželství je spojený nějakým způsobem. Either they're not communicating, buď to nekomunikují, or they're communicating in a sinful way. Nebo komunikují hříšným způsobem. And you can teach them these principles, then help them practice it. A můžete je naučit tyhle principy a pomoct jim je procvičit. In every one of us, we'll have a step backwards sometimes. A každý z nás čas od času bude potřebovat udělat krok But we zpět, learn from that and we make 2 steps forward. poučit se a potom udělat 2 kroky vpřed. Questions? Otázky. It's your time to communicate. Teď je vaše příležitost komunikovat. Yes, sir. Na začátku si zmiňoval, že jeden z hlubších problémů v komunikaci je sobectví. Nebo takhle, že jedním z hlavních problémů v manželství je sobectví a v praktické rovině komunikace. Myslíš si, že existují nějaké problémy v komunikaci, které nevyplývají ze sobectví, jakože třeba manželovi to fakt nedojde, nebo... Nevím, jestli jsem něco nezapomněl teďka. Jo. Yes. Ano. Oh, that means yes. What?
Yes. Ano. And there certainly can be ignorance. Rozhodně může to být nevědomost. There can be a lack of skill. Může to být nedostatečná schopnost komunikovat. But even in that, you really have to examine that to see if somewhere underlying it is still selfishness. Ale i v takových případech je třeba zkoumat, jestli pod povrchem neleží sobectví. Am I not willing to work on this? Jsem nebo nejsem ochotný na tom pracovat? I mean, if I know my wife wants me to communicate and I'm choosing not to do it. Protože pokud vím, že moje manželka se mnou chce mluvit a já nejsem ochoten. Even if it's hard for me to do it. I v případě, že je pro mě těžký komunikovat. Even if I fumble around when I try to do it. Dokonce i ve chvíli, kdy nevím jak na to, i když chci. If I know that ministers to my wife and I still choose not to do it. Ale pokud vím, že mé manželce to může posloužit a já to nedělám. Then the fear is selfishness. Pak ten strach vyplývá nebo sobectví, strach a sobectví je tam prostě propojený. The desire to protect myself, that's selfishness. Snaha chránit sama sebe je projevem sobectví. So sometimes they're just interwoven in a subtle way. Někdy ty věci jsou propojený, propletený nenápadným způsobem, ale jsou. But I do understand what you're saying. Ale rozumím tomu, co se snažíš říct. And many times I try to help couples distinguish between sin and skill. A já se někdy snažím pomoct těm párům poznat rozdíl mezi hříchem a schopností. And I've done that on my whiteboard. A vždycky používám k tomu tabuli. I've written the word skill. Napíšu slovo schopnost. And I've written the word sin. A napíšu slovo hřích. Because I've seen this happen before. Protože už jsem viděl nebo zažil dřív. I've seen it happen in my own relationship. Zažil jsem to dřív ve svém vlastním vztahu. Where my wife may have not communicated something clearly on the skill side of things. Kdy moje manželka něco možná neřekla úplně nejlíp na té straně schopnosti komunikovat. She didn't make it clear about she was using pronouns and she didn't make it clear who the pronouns were referring to. Nevyjádřila se jasně, používala zájména a nebylo úplně zřejmé, o kom teda vlastně mluví. I mean, they said this and then he said this, but then she went and said to they and he and they and she. Říkala, a oni potom řekli jemu, že ona a tamten a tady tihleti potom tohleto a za něma. Okay, who is they? Dobře, počkej, kdo jsou oni? And there were like 3 different he's. A pak tam byly tři různí on. Okay, I need to know he number 1 and he number 2 and he number 3. A potřebuji vědět, kdo je on číslo 1, on číslo 2, on číslo 3, ať to pochopím. That's skill. To je schopnost komunikace. She was struggling with that. Ona měla problém s tímhle. I responded with impatience and sarcasm. Já jsem reagoval netrpělivě a se sarkazmem. And how I explained that to her. A způsob, jak jsem jí to vysvětlil, I'm guilty here. This was a problem here. Byl hříšnej. Já jsem se provinil na straně, tady na téhle straně, ona měla problém jenom se schopností. Which is worse? Co je horší? My side. Moje strana. This is a moral issue. Tohle je morální záležitost. This was not. Tohle ne. And so that is a good point. A to je dobrý postřeh. And definitely there are skills to learn in communicating. A rozhodně i v komunikaci se člověk může nebo by měl učit určitým schopnostem. By the way, in English we call this problem the antecedent. I don't know how to spell it. And I don't know how to translate it, so. Well, the antecedent is the noun that was said previously that the pronoun now refers to. You know, like you mentioned Bob, and then later on you said he. So we know he refers to Bob. Okay. So Bob is the antecedent, he is the pronoun. And this is actually important in communication. A tohle je důležitý v komunikaci. I'm reminded, I received an email from a pastor. I have to admit I didn't translate it because I still don't catch it. Well, so, but I told them it's important. It is important that people know who you're talking about. Jednoduše řečeno, on tam mluví o tom, že když se používají zájmena, jakože navazuje se na předchozí kontext a vyplývá z toho, o kom vlastně mluvíte. A je důležité, aby lidi věděli, o kom mluvíte. I received an email from a letter from a pastor one time in another state. Kdysi jsem dostal e-mail od jednoho kazatele z jiného státu. And he had this complicated counseling issue that he needed help with. A on potřeboval poradit s jedním komplikovaným párem, kterým se věnoval jako poradce. It involved about 6 people in the church. A ten problém se týkal nějakých 6 lidí ve sboru. And so he had met with them. On se s nimi setkal. And he wanted to give me
the summary of that meeting. A snažil se mi popsat, jak to setkání běželo. And all throughout this long email, it was full of pronouns. He, she, they, he, she. A celý ten e-mail byl plný zájmen. On, ona, oni, ona, on. And I had no clue what it was saying. A já jsem vůbec netušil, o čem vlastně So I had to email him back and say, give me numbers on all the people. Takže jsem mu psal zpátky, říkám, prosím tě, očísluj všechny ty lidi. Man number 1, man number 2, man number 3. Muž číslo 1, muž číslo 2, muž číslo 3. And refer to him that way. A potom je označuj takhle. And then I could understand it. Pak jsem to pochopil. And so yeah, there's skill involved in communicating. Jo, rozhodně. Komunikace vyžaduje určitou schopnost. That's true on the preaching side and teaching side. Platí to i o kázání a vyučování. A sermon can become unclear just because of poor communication. I kázání může být velice nejasný kvůli špatnému proslovu. That skill, unless it's due to laziness because he doesn't want to learn how to be better. Je to otázka schopnosti, pokud to není otázka lenosti, kdy člověk se jednou nechce učit, jak komunikovat lépe. It's a good question. Anyone else before we take our break? Nějaká další otázka před přestávkou? Co s lidma, kteří jsou hodně povahově odlišní, třeba extroverti, introverti, jak jim pomáháš s komunikací? That's a good question because I don't deny that there is a such thing as personality. To je dobrá otázka. Rozhodně nemůžu popřít, že jsou rozdílné osobnosti. But a lot about our personality is learned behavior. Ale velkou část naší osobnosti tvoří naučené chování. We develop those habits from the time we're born onward. My si své zvyky vytváříme už od narození. We are wired a certain way by the Lord. I understand that. The way we're made. We're unique the way we're made. A každý z nás samozřejmě je stvořený unikátním způsobem. Každý z nás je originál. But that gets influenced by our learned behavior. Ale i to je ovlivněné naučeným chováním. And so we can learn a new behavior. A my se tedy můžeme naučit nové jednání. And so think about how Scripture presents all this. Vemte si, jak to všechno popisuje Bible. It doesn't present all this in terms of personality. Ona o tomhle všem nemluví s označením osobnost. It presents it in terms of character. Označuje to jako charakter. And all the various personalities, if they're saved, need to be growing toward Christ-likeness. A ať už má člověk jakoukoliv osobnost, pokud uvěřil v Krista, musí dorůstat do jeho podoby. And that involves character. A to zahrnuje charakter. And so I can choose to go against my learned behavior in order to minister to another person. A já se můžu rozhodnout, že budu jednat v rozporu s tím, co mám zažitý a naučený, abych tomu druhému člověku sloužil. And some people have to work harder at it. A pro některé to bude těžší než pro jiné. And it doesn't mean they have to be as skilled as another person. Neznamená to, že každý musí být stejně schopný jako někdo jiný. But they can learn to not be so shy. Ale člověk se může naučit nebýt tak stydlivý. And not so fearful. A nebýt ustrašený. And learn to speak up and say what's true. Naučit se otevřít pusu a říct, co je pravdivého. And what's edifying. A to, co poučuje. I mean, for example, poučení. Například, where in Scripture kde v písmu is it allowed je dovoleno, that if I'm shy and timid, I don't need to speak up about the Lord to people? Že pokud jsem stydlivý a takový trošku bázlivý, že nemusím lidem říkat o Kristu. It's not there. Nikde v Bibli to nenajdeme. We all must do these things at the best level we can. Všichni musíme svědčit o Kristu, jak nejlépe dovedeme. Now, I'll end with this illustration. Já skončím teďka tímhle příkladem nebo znázorněním. And this applies to a lot of things in the Christian life. A to platí o spoustě oblastí v životě křesťana. We're not all made the same. Ne všichni jsme stvořeni stejně. We don't all have the same level of giftedness. Ne všichni jsme stejně obdarovaní. We're not all going to produce the same level of fruitfulness. Ne všichni budeme přinášet stejné množství ovoce. And we see that in the parable of the soils. A vidíme to v podobenství o rozsévači. That fourth soil. Jsou tam 4 druhy půdy. The only soil that represents saved people. Ale jenom jedna půda, která znázorňuje spaseného člověka.
Some produce 100-fold, some 80-fold, some 60-fold fruit. A někdy to zrno potom přineslo 100násobnou, někdy 60násobnou, někdy 30násobnou úrodu. The Lord determines all that. To všechno závisí na Bohu. But I tend to think of people like light bulbs. A já rád uvažuji o lidech jako o žárovkách. We have 100-watt bulbs, 60-watt bulbs, 40-watt bulbs. Máme 100W žárovky, 60W žárovky, 40W žárovky. A 40-watt bulb needs to shine 40 watts. 40W žárovka bude svítit 40 W. I've learned that about my 4 children. Naučil jsem se to, poznal jsem to na svých vlastních dětech. Some are 100 watts. Některý z nich jsou 100W žárovky. Some are 40 watts. Některý 40W. Some are 60 watts. Některý 60. With the giftedness that God has given them. Podle toho, jak je Bůh obdaroval. I just want them to reach their potential. Já jen chci, aby dosáhli svého To potenciálu. please the Lord. A dělali radost Bohu. And that's pursuing excellence. To je to, co znamená usilovat o znamenitost. O to nejlepší, co můžeme. We can all learn these principles at some level. Všichni z nás se do určité míry mohou naučit tyto principy. So some people I just have to be a little more patient with until they learn some of that. Akorát s některými lidmi je třeba mít víc trpělivosti, než se to naučí. All right. The break. Přestávka.